Čau lidi, já jsem Lukáš a dneska tady máme tady Bratranci, aha. ne, sestřenici Pavlu. Vole, bratranci, jsi taky takový typ. Ach jo. A dneska budeme natáčet fackovací challenge. Takže, aby jsme to vidět, tak to dám takhle. Tady bude vidět. To bylo na nos. Dvakrát to něco. Tady. A jo, jsme tam vidět. Ale daleko. No tak. Tak jo, začínám. Co děláš, to byla větší. Jak to má být větší? Čemu? To co nebude. Počkat. Víš, co jsme neřekli? Co se stane ten, kdo prohraje? No jo, ne. Když už ten jeden nebude chtít tu facku, tak musí ten, co už nebude chtít, Což na nůžku. ne, musí splnit jedno přání toho druhého. Umít mu nohy? Ne, to ne. Takže, a když prohraje, tak toho samý. Tak jo, jdeme hrát. Tady musí držet hrušku. Jako bych ti dala velkou, ale já nechci. Ale ti dávám malý, nech toho. To má být větší. To na oko. Můžu v druhou stranu. No tak menší pro tebe je to opak. Au. Au. Děle, neboj se, ti nedám velkou. Jo, nechci. Takže přání a já vím jaké. Polštářovou bitvu. Máš to držet. A ne, vem ten malý. Ty. Ne. To je malinký. Jdeme, potřebujeme najít polštář. A máš ho ale před nosem. Aha. Tamhle. Prosím. Zatím se budu mlátit do hlavy. Otázka. Já mlátím tebe, ne? Pošťař má být. Ale já tebe, ale i ty mě. Nemám A pošťař. ty máš tam. Beru. No, ty máš větší, ale. Jo, právě. Dva, teda. Přijde babička.